dobrá nevím, jo. Ale tak asi to odečo. Třeba spaň na jelence. No, ale logicky nezávislý, ale nevypadá ho to. Hele, to je ten. Ty jsi na těch lidích to asi není hrada. Nezvědluji. Ten bude určitě horší než já. Třeba i než já. Třeba. Ano, to nevím ještě, ale... Já se zvědám, až pojedu ty základy. Mě tam těle namazal tli, že hlubry takovým gačím gelem. Namaže ten jeden kamen. Ale to co ne? Já nevím. Ty jsou poslední. Jsi Škotka. Já bych se neudržela. To už je tam poslední. Jo. To je káča. Jo, a když se roštípala. Jako dobře. Jako půjde. Čítal jsem na dech ukázat, aby jsi měl. Je telemárka, jak se to pak se jí půjde, může něco stát. Ba, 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 ba. Bereme, hej, ho. Hezky. První místo. Dávej. Čau. To je můj panák. Ale to je moje. Že bych si přebyl s tchánem a s chýní. A má? Má ještě. Minuta. Když máš, že nebere. Já jsem ho předal. Já jsem ho předal. Jsem teplej. Ježíše. Papaj uchy, jo. Děti, ho. Chceš učit ty regulace? Počkej, tak to nejseš. Voják jede. Nohy klamou. Já jsem viděl, že nebyl na mně. Já jsem to prušvěděl. Já jsem řekni, řekni, ať mě má já. Já bych sebrala, já bych mě tam předala. Já nevím. Ale kačo, a mě má já. Upoří z těla dvě. Uj, tak mi na ně víc. Ona mě má já. Je ptíško, koukej, co mám. Je ptíško, já bych si dostala jednou za tisí, ale to bylo pěkné. Cukr, ale to není. Já tady mám plno. Je to můj kusky. Já jsem dělat. Takhle vypadá mi závodnicky.
Ty vole, Ferenc už se nezvedne. No, to je úplně nejlepší se, protože já to pak jim zkoušet to toho, vole. A jinak ten má dobré. Hele, to nejde se otočit! To je debilní tento. Jak se to zavírá? Musíš to takhle cvakat. Ale hele, stěl pane lístiny! Hele, jo, koukejte na to! Sporty tak Ale to může přes 40, ten by se tak taky moc počítal. Retro, tleskáme! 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 To tam už jde! Teď se zbírá. Jsem od prdě. Hlavně nerada bych jako tak mezi váma omezila kontakty, protože... Tato už to nežije. Co jako na vás ráda všechny uvidím, když prostě... Víte, absolutně jedno, když jsi tam mluvali stejně dál, jako když to v pohodě dál, nebo nechci vydržet. Tak jen, jako sice na jednu stranu, prosím, je to mrzí, jako...